Ani pojď, jdeme tam. Kuček, kam jdeš? Vykuč tu namírame. Cindy, pojď, táto. Pojďte, jdeme. Hluboký, že jo? Furt tam ty papučky. A jsou tady stejně furt ty bodovice. Že to je moc hezký. Myslíš, že tam byly hoštění duny? Jo, hoštění. Kde je? Pozor, abys nespadla, no. Dívej se, kam hodíš tady. Ne, hlavně nehoď po koriny tam. Jdeme tam. Pojď. Stačí, kuky. Ano, už jsme tam, dívej, už je tam, to bude. A přijde poserat tam. Všude, les a star. Šmuky, šo. To drapa. Až tam to pustíme, si nebezpečný. A saček tady. To je můj saček. To je náš, jo, to mi frknul ráno, jak jsem byl. To nevadí. To je aspoň na teda. Den dobrý, jak se říká, dobrý den dobrý, jenom dobrý řekneme. Den dobrý, no. Jenom dobrý. Co jsem vám to říkal? Ticho. Vidíš, po bosku chodil. Zima na nohy asi bude. No, školstérka začíná tam. Ne. Dobrý. Dobrý. Ano. Běhá jak kun. Jak to drape. Ano, tahej, Sari, chytu, budete tahat nahoru. Držku. Boj, tahat, že? Ale chocni, ne? To už to pasíš ty podry. Wow, co? A skvělý, jak čistý tady ten písek, jenom to, jo? Hladně. Jestli chceš, si můžeš sundat tím ponožky, víš, že myslíš, že ti bude zima. Když tady nikdo není. Lásko, počkej. Pustím, co? Běž, počkej. Jsme tam nechodili, tam další.
tady. Starý, ne tam! Sundej ponožky. Máš mokré ponožky, ne? Sundej si ponožky, môžeš už tam. Zvedni si trošku to gate. Jo? Asi zvedni gate, daj tam tvoju ponožku, starý, daj. Zvedni gate nahoru, do kolena a môžeš. A řekni nám, jestli je studena tam hore. Je to nema nebo ne. Pojďte ošte tady, Lásko, pojď. Lásko, pojď sem. Pojď tady, aby přišli semka ti černý věci. Nevidím, už jsem ve vodě. Silný, koukej, pojď. Pojď sem. Starý ti upatrný. Lásko, pojď sem. Viděli jsme to, co? Co táto? No kráci, honem, jdi ty raci, jdi to. Ten ptaček je, už nemůže lítat. Nemůže lítat. Dobrý. Ledová, jak řekni, jak extrém. Ledová.